Vítejte na novém místě Pro kulturu, vítejte na areálu Zahrada a společně s námi se pojďte podívat na malý velký fest, který Zdeněk Lhota spolu s pořádajícím týmem pořádá. Jdeme na to! Ovoce si v létě většinou natrháme na zahradě. Určitě by vás však nenapadlo, že na hudebním festivalu v Hořicích je to možné. Vznikl tu unikátní festivalový park na okraji města na zahradě plné ovocných stromů. Po 8 letech se populární rockový festival přestěhoval do místa, kde se ještě před několika měsíci nacházela zpustlá zahrada. Přípravu festivalu na novém místě navíc komplikovala koronavirová krize. Si nespomenu, jestli to je 2-3 měsíce, kdy jsme se dozvěděli, že festival prostě nemůže proběhnout, do poslední chvíle jsme čekali a položili jsme si otázku, co teď. Festival, tak jak ji známe, je přesunutý na příští rok, ale lidi se sem těší, jsou tady přátelé, rodiny, kamarádi, celý rok se sem těší, mají zaplacené ubytování, je to spojené se spoustou návštěv lidí tady v okolí, takže jsme si říkali, že je nesmíme zklamat. A během, řekněme, 2 dnů jsme učinili rozhodnutí a od toho okamžiku, kdy jsme to rozhodnutí učinili, jsme pracovali de facto den co den, soboty, neděle, tak abychom připravili dnešní akci. Zahrada, nový festivalový areál byl dešťovou přehánkou i řádně pokřtěn. Rockery, srdcaře to však neodradilo. Rockery nic zastaví, já jsem jako bych dojatej, že jste tady, užíváme si to, doufám, že vy taky. A jsem fakt rád. Letos je všechno jinak, nicméně pro mě jsou dnes nejlepší kapely všichni. Takže já všem děkuju a za ně za všechny, jakoby symbolicky, i zimu, cenu pro nejlepší kapely. Pořádat hudební festival znamená mít také přízeň sponzorů. Jeden z nich tu dnes slavil. Jindra Hora, který to s námi od druhého ročníku táhne, který má nyní navíc 50. Takže já děkuju a chci opravdu zdraví, štěstí a tam zachovává přízeň nám všem. A od vás pro něj potlesk. Přivedl mě k tomu kamarád, který vlastně má k tomu tomu žánru hudby vztah, ale říkal, hele, moje kompetence ve firmě jsou malý, potřebuji jako větší rybu, ty bys to mohl být. Tak mě vlastně přivez Deňka a bohu dík, už jsme tady spolu samozřejmě 8 let a mám to moc rád. Atmosféra se nijak nelišila od předchozích festivalů. Dokonce se zdálo, že festival ve stylu zahradní bárty měl mnohem přívětivější atmosféru než u věže. Pro organizátora festivalu Zdeňka Lhotu to byla jistě velká satisfakce. Rozhodnutí o výběru nového místa bylo správné. Hořice mají nové místo pro kulturní akce. Navíc na místě, kde se žádný jiný festival v Česku nekoná. Festivalový park v zahradě se nedaleko populární lávky stává novým unikátním místem na Hořicku.